Vašem, vítám vás u páté epizody hry Assassin's Creed Rogue. Udělal jsem taky krátký rychlý výzkum a našel jsem 8 templářů, které se staly asasíny. A myslím, že samozřejmě našlo se i víc, kteří se přidali i k jiným frakcím, nebo řekli seru na to, už se tohle neúčastním, samozřejmě ne, vždy to mělo dobré následky pro ně. Ale tím chci říct, že ti, co měnili stranu, nebyli jenom asasíny na templáře, ale i obráceně. A omlouvám se, Horatio de Hereda a byl maltéský rytíř, nebyl templář, ale připojil se k asasínům, když mu templáři vlastně zničili život, protože mu zabavili majetek, popravili příbuzný všechny. Asasíni mu pomohli, vyléčili ho, dokonale za ní pomstu, konec konců jste to viděli v eventu Horatio's Retribution, to je u mě na YouTube kanále, se natáčel Assassin's Creed Rebellion. Kdyby ubíral šaje? To nevypadá tak. If I said that was the craziest shit I'd ever seen, would that be the most obvious statement ever? Shay has been through a severely traumatic experience. Okay. Second, most obvious statement ever. Continue exploring his memories. The best is yet to come. Takže druhý nejhorší komentář roku. Let's go Rangers! Let's go Rangers! Číče na tom, na střeše. Ty vole, ty vypadáš, hej. Good to see you're feeling better. Thank you. Mr. Finnegan, was it? Sweet Mother Mary. Have we taken in the village, idiot? Barry! Remember, Shay, I'm Cassidy, and this is... Barry! You've been ill for weeks. I hate to have been a burden. See? He's a civilized fella. Aye, for a clumsy deckhand. Probably fell off his ship half drunk. Barry! He's right. What do y'all want? What's going on? Okay. Prověř hluk do mě. OK, tak tam povídám tady něco. Jsme v New Yorku, obraz nějaký bitvy, číče na hoře. You wretch, how dare you! Shut up, woman! Oh. Leave her alone! OK. Nějaký obrázky, který by nám napověděl, s kým máme tu čest? Asi ne, ale se mi líbí jak, šej. Je mi dobře! Oh, kurva, není mi dobře! Ale máte tady zajímavý obrazy, to se musí nechat. Ale loupou se nám tapety. OK, jdeme ze schodů a je nám líp. Now what are you going on about? Stay out of this, you fool! Well, I was going to, but... Now you've made things personal. I hope you put up a decent fight. Takže oranžový, ale to byly templářejci. Nějak je najednou Shayovi dobře. And don't come back. Thank you, Shay. In my younger days, I could have taken them one-handed. Why were these men bothering you? Ah, the usual. They feel they're owed money because they're not Harman's citizens. Mark my words, those gangs are going to be the downfall of this city. Wait here, I have something for you. It won't do you any good walking around Starkers. Here, try these on. They were our sons. I suppose if you're looking for trouble, you'll be needing these. Thank you.
Don't you look a right gentleman? Gas. No, a ten plářský kříž. No, did I have a book with me? Just those peculiar weapons. Thank you both. If you'll excuse me. So hold it. And the manuscript is at the bottom of the Atlantic. Oholil se, udělal si ponytail, nebo jak se tomu říká. A je pak, jakoby najednou byl s těma druhýma, s templářiskama. Nechte se ochromit dýmovnicí, OK. Tak to vezme tudy. Putting your nose in other people's business ain't nice. Oh. Skok důvěry, to dělá se s ní. Většinou. Hlavně, že si házal dýmovnice. What have you and your friends got against the Finnegans? I got no gripe. My boss sent me over. Ah, and where is he set up? You can't miss it. There's always black smoke rising from the courtyard of that building. Obsah si zlo dělou. Dobře, dělám mrtvýho. Dej mi tvých 16 peněz. Třeba je už úplně dobře. Ale zadýchá se přitom. Takže bude dělat Ezia, jako když přijel do Říma. Je mi blbě, bolí mě a za chvilku... O, už jsem úplně zdravý. Do piče. Greenwich. Takže jsme v New Yorku. A nejen tak někde. Dámy a pánové, my jsme totiž přímo na Manhattanu, pokud se nepletu. Nebo mě, jestli už postavím Madison Square Garden, ale asi ještě ne, když Mr. Madison nebyl v té době prezidentem. Protože přece jenom jsme v době před americkou válkou za nezávislost číslo jedna. Wait a second! To je asasínská vlajka. No, konec konců už to. Nech se zastřelit. Ty vole, to jako, že nemám chcípnout. Nebudu být přímo. Jo. Takže jdeme lovit asasíny. Koukám. Tak jdeme na to klasicky. Po našem způsobu. Takže ty nechceš bojovat, jo? Výborně, the more the merry. Ale bude veleta. A myslím si, že mě právě střelal. Jak si mě mohl všimnout toho vado? Jako chápu, je to asasino a teda, ale... Come on. Jasný. Kurva. Nemám dostřel. Čujeme. To bychom měli. Jo. Myslíš? To jsme nechali na pokoji. Takže jsme zastřelili asasína. Do píče! Sniper! Do píče, sniper! Nám to krásně začíná ta epizoda. To je vlastně State of Survival
World of Tanks, všichni mají teďko kooperace s těma. S Teenage Ninja Turtles. Jako, co to je? Všichni najednou seru do teenageovských ninjů. Turtlů. Počkat, já jsem je uspal. Přilákat nějakou pozornost? Ne? Tak kamaráde, chytej. Šup, šup, utíkej někoho zabít. Nevím, na koho to hází, ale budíš. On se zabil. Jo, tady mi to ukazuje, který se jsou nepřátelé. Ještě střílej! Aha. On zdrhnul. On zdrhnul, no. Výborně, jedna rejčka. Druhá rejčkutka. Dobře, jo, super. Třetí rage quit. Výborně. Ty jsi nejseš mrtvej? Dejte mi tu bambitku. Můžu sundat toho dva. Takže jo, tohle je prostě asasinská základna. A vypadá to, že jako ten se opravdu z toho poděl. Si mě všimnul, jo? Jako nechápu, jak tak rychle dokáže přiběhnout a dát mi tu skrytou čepel, ale očividně je to nějaký blbec, který nedokáže průjít asasinaci správně. Dvakrát jsem přežil jeho bodnutí skrytou čepelí. Dejte mi tuhle bouchačku. A tady ještě jednoho hňupa. Tak. A je to. Dobrý, no, obsadil jsem sídlo gengu, a co teď z toho? Tamhle koukám další. OK, osvobozený obch... A... Ty pišťo, tady toho je, co to je?
Kříž Jamesa Gunna, odtrhovačka, renovace, ale. Vyhlídka, Severní Amerika. Silosová farma. Králova farma. East Village, farma, Lower Manhattan, no jasně jsme na Manhattanu. Samozřejmě kde jinde. That will help us smoke. Ale. Be at ease, Master Cormac. We are friends. The Finnegans were worried you might take matters into your own hands. I am Colonel George Monroe. A máš templářský oznak. Colonel. I came to help, but I see I am late. Thank you for dealing with these foul criminals. They were a blight on New York. What do you care? You redcoats are nothing but landlords. The townsfolk here are grinding away, trying to make a living. I cannot blame you for having that impression. Some of my comrades have been less than helpful. Comrades? Soudruzi, jo? But I take a different approach. And what is that? I care. I want to see these colonists safe and prosperous. Noble words. Perhaps actions will convince you otherwise, Master Cormac. Příjem zvýšen na stovku. Okay. Yeah. Reclaim what they have stolen. Now, let's use some of that money for the good of the city. Okay. I realize you have no reason to trust me, Master Cormac. You said you were a friend of the Finnegans. I am. Their late son worked for me. You are much like him. How so? He cared. And he wanted to do good by the people. We shared a dream, he and I. That of making the world a better place. Mere survival is not enough. Full bellies, warm clothing. Freedom from want is the greatest freedom of all. It almost sounds like you have goodwill towards the people you govern. I do not govern, Mr. Cormac. I merely assist. See this neglected edifice, Master Cormac? We can make it better. Urban renewal is a new science, but one that has already proven effective on the continent. I've arranged for resources. Use them to improve that building. Okay, takže renovujeme taky. Renovujeme New York, proč ne? Takže potřebujeme železo, dřevo, šutr a látku, aby se nám zvýšily příjmy o 3 kila. Proč ne? What fine work. The neighborhood will be much better now. I suspect New York will prosper under your watch, Master Cormac. You can do great things for this city and its citizens. After all, a man needs purpose. Farewell for now, Master Cormac. Okay. Nenechte se střelit. To je špatný výraz, no. Nechte se nedovolte vás střelit nebo něco takového. Okay, takže v Greenwich je odhrnovaná jedna stavba ze dvou. Získána vlčí hlava pro loď. Colonel strikes me as an honorable man. Someone who wants to do what's right. But he may have a point. With everything that has happened. With what I've done. I can't change the past. But maybe there's a future for me here. And maybe, just maybe, I can do what's right this time. I should head back to the Finnegans. Let them know I'm fine. Tak jo, co je tady? Je nic, ale chci proskoumat to Ečko ještě jednou. Ta Ečko, Libri. Znak té Libri. Interakce, bank. Jo, tohle je banka, a. Ach tak. No, takže tady to máme, no. Seed Boggingu. Nicméně myslím si, že nejlepší bude, když pojedeme teď hlavní příběh, aby jsme se to zvěděli vůbec, co teď Shane má za lubem. To je ale nahoru nevaze, co? Tady nahoru bych mohl vylíst. No, jako by se ti nic nestalo, Shane.
Aha. Odrhovačka nečekala, že přeskočíme z tohohle úhlu. Co to máme? Něco v Greenwichi, jedna odrhovačka ze dvou. Jedem, chlapi, jedem. Je pěkný být zpátky v New Yorku. Kamaráde, co pak? Jo. Jenom okrát. Dobře, dejte mi vaši truhlu. Budu potřebovat prachy a hodně časem. Nejhorší to bude se surovinama, no, budu muset plundrovat lodě. Dlouhé schody a krátká šibenice. Shay, Colonel Monroe told us what happened. You, sir, are a fool. But thanks. Master Cormac, I am sorry to bother you when you were barely out of your sick bed. No, I've had enough of being cooped up. Then perhaps you could get a friend of mine out of trouble. He discovered a nest of criminals developing strange weapons. Look at these. Bullets as loud and bright as firecrackers. If we might have a moment alone. Oh, chudák. Barry, his name is Christopher Gist. And he might be in over his head. I fear these brutes will hang him like a dog. I will not let those outlaws have another victim. Good. The villains are entrenched at Old Fort Arsenal. I have urgent business in Albany. Please tell Master Gist to join me there. Did you hear, dearie? They are hanging a man in the old fort. Oh, so this petardama are just straight pro. Okay. Chtěl by to pouzdrat na pistole teda. Výroba věcí můžeme, pouzdra na pistole. Já hádám, že to budou ty šipky, co si můžu udělat z kostí. Uh-huh. Já účinnosti zatím nepotřebuju řešit, ale potřeboval bych prostě... Pouzdra na pistole. Jsou tady někde... Ne, to je brž na pistolovou munici. OK, takže vypadá to, že můžu mít jenom dvě bambitky, což je nepříjemný vzhledem k tomu, že Edward měl čtyři. Dvě je prostě málo. Kdyby měli opakovací zásobník, jo. Jasně, petardy. Ale můj cíl je vyhodit do vzduchu tři sudy petardama, aha. Zakázaná oblast, jasně. Jo, asasíni jsou tu zase. A prostě tady to měli v klidu asasíni. Halt! Our enemy laid a trap. Máme ještě čas na záchranu Gistíka. Ty vole, kde jsou ty? Sudy se střelným prachem, kurva. No tak, kam jste schovali ty sudy se střelným prachem? Catch that man!
Au. Au, do piče. Jo, takže ho oběsili úspěšně. No tak mě zapte, zapte mě. Hej, ale jako, jak to, že některý to nefungovali na ty? Na ty kouřové bomby? Nechápu. Did you hear, dearie? They are hanging a man in the old fort. Oh, it would be a shame to miss that. A já poprava, to je vždycky kurva zábava pro celou čtvrť. Jasný, jasný, vím, jak fungují petardy. Trošku mě sere to, že jsem nebyl schopný se trefit, tak abych přestřelil to lano, no. Must I do everything here? I can hit him from here. So that. This bastard nicked what we right at him! Let him hide! Go to hell, the lot of you! Tak pojďte. Christopher Guest. I'm Shay Cormac. Charmed. But what are you doing here? Don't mind the asking. The Colonel sent me. To je nová maska, výborně. Můžeš bojovat? Koukám, že jo. Ty jo, vypadáš jak dobrý renegát, kamaráde. Ty jsi přišel z Red Dead Redemption, ne? Good show, Shay. Ran them right out of their own den. Well, I was looking for a new place to live. Well, don't put your name on the door yet. There may be a few men left on their ship. Look, the bird is nested right over there. To je Morrigan. What is Shay doing there? That's my ship, friend. Begging your pardon, but I must go fetch her back from those louts. Oh, wait! I can hardly let you do that alone. Help me if you can, then. Okay, máme tady pořádnýho kovboje. Keep your wits about you, Shay. Criminals are everywhere, and most of them look... Christopher Guest, Baltimore. Hraničář, no? Byl templářem, Jo. Pomořanská. Vrátí se do práce agentko na kostel. A co je kočití člověk? It's like law-abiding citizens. And they've been harassing the people who've nursed me back to health. Sounds like good folks. They are. Perhaps you know them. Barry and Cassidy Finnegan. I've never met them, but I knew their son. Takže tady moje Morrigan. Careful now. These ruffians can be anywhere. You can draw them out by making noise. Oh, I've got something better than that. Well, you seem to be more than capable of taking care of this matter. Špek gengu. Jasně, špek gengu. I tell you what. I shall find a new crew for your vessel, in case you have to leave post haste. Now. Kurtizána. Ne, Assassin's Creed. Černý jako kurtizány. Jo, takže to je nová součást gameplaye.
Dávat si pozor na asasiny. Hej, ty tady. Znáš tohle? To je stará osvědčená technika. Odřízně starou vlajku Moriga. Takhle. Tohle je krásný vláka. Se někde schovávají asasíni. Mám pocit, že jsou tamhle za sudama. Nesedí na lavičce. Nevím, kdo bych čekal od asasína. Tak ona byla na lavičce. No. Jako zajímavý, protože většinou ten... Většinou asasín sedí někde. From above. Ale špatně. Kde jsi byla schovaná tady nahoře? Takže jsem fakt neviděl, že? A tamhle je. Zajímavý, že špehové jsou většinou ženy tady. Tuhle tu část máme teda už tichou, žádný šepot, což jako je samozřejmě kurva zlehčení toho. Chápu, že nechtěli to udělat kurva těžký, protože by furt na tebe útočili asasíni a nic se si jich nemohl všimnout. Tak, prosperita. Tebe nikdo nepomůže, ženská. Když zabiješ civilisty, půjdou po mě lovce obměn. Oh yeah, můžu masakrovat civily. Co mě budou srát. A nikdo mi na to nemůže nic říct. To bude v senu. To bude tady v senu. Ne, tak tady je v kadiboudě. Do piče! Ostrostřelec! Tak teď z toho posral, kamaráde, teď je to osobní. No, tak tebe jsem chtěl zastřelit, ale budíš. A odříznout starou vlajku Morrigan. Nošej. Stop! Prdele. Naštěstí výtah jde použít víc než jednou. Tak, nevím proč si předtím nelze nahoru, ale budíš.
ocasnická vlajka jde dolů. Jero vymyslíme místo toho. She's a fine ship. And true to my word, I found a crew for her. I did leave one position unfilled, though. Tell me, Shay, do you have a first mate? He's long gone. Then I apply for the post, Captain. Welcome aboard. As your first mate, may I suggest our next destination? The Colonel will be expecting me to report back. My thoughts exactly. Colonel Monroe said he'd be in Albany. Okay. Tak to bychom teda měli. Splendid! Jo, a teď kdybych dělal jiný věci, tak to bude stejný jako Adivale v tom. What's on your mind, Captain? V čtyřce. A co chcete dělat, kapitáne? Jo, chtěl bych plout do toho. Do Yucatánu. Takže červené, ok, šedé. Až na ty bílý pruhy, nevím. Červeno, černé, ok. Elitní. Elitní plachty si necháme líbit. Galiano. Takže co tady můžeme? Plachty královny Anny. Ikonické plachty dvě. To jsou černou úsovo. Kraken, jasný. Legendární bitvy. Aquila. Flotila Rio de Janeiro. Francouzské plachty. Bílý plachty je základ. Vlčí plachty. Tak to nemůžeme nějak vypadat blbě, ale jsou to plachty z Kafky. Na to se počítá. O je, Sukubu. Kupujem. Změna plánu, Kafka. Pěkný. Kormidlo Jamesa Cooka, elitní, anglické LV, Krakenovo, Aquile, černovou svo, Morrigan, vlčí. Ale samozřejmě, že dáme Kafku. Ale nemáme na vylepšení. Prostě budeš připomínat Kafku, moji nejoblíbenější loďku z té série. Furt mě sere, jak ji nechali potopit, aby ji mohl prozkoumat AD potom. Počkej. Munice bychom měli mít dostatek. Tak jo, vyplujeme. Údolí řeky Hudson. Nejobávanější Buccaneer pozice 120,001. I thought you just wanted to check in with Monroe, not sign me up for the army. Not at all, Shay. But I admire the Colonel's ideals and want to make them happen. What kind of ideals? Secure borders, prosperous farms, fair trade. We need those in these wretched colonies. Sounds like a high-minded utopia. It rather does. Want to help make it happen? Colonel Monroe is an intriguing man. And he certainly seems honorable. We'll head for Albany. After that, we'll see. Split. Full sail ahead, lads! Nechápu, proč najednou je nemám. Prostě ty, ten zle, který jsem chtěl, chápu, že chtějí ukázat, jak to má vypadat asi. Teďko. Kafka. Morrigan. Tak, a my si popovídáme tady s fajnými gentlemany. Tak jdeme zpátky do kajuty. Předělali jsme to.
Takže plachty z kavky nasadit. Figurka kavky a kormidlo z kavky. Protože já to chci mít takhle. Dobře, plachty asi nečekneme teďko, pokud nechceme vyplout. Ale vypadá to, že jsou aktivní. A co, máme tady kavku? Máme tady kavku. Je to dobrý, pánové. Dokud to připomíná trošku kavku, je to v pořádku. Nemalé okolnosti, co pak se postralo? In good health, I see. Yeah, thanks for the captain here. Tis a fine vessel, Captain Cormac. Thank you, Colonel Monroe. Master Gist, did you learn more about our conspirators and their new weapons? Well, only that their base of operations is a French fort further downriver. It's a little close for comfort, isn't it? If the French have installed a fort in our territory, they are likely preparing an assault. New York could burn. Will you join us, Master Cormac? Aye. Enough innocents have died already. Might I suggest we improve our vessel? The Morrigan is good, but with a few more supplies, she could be unstoppable. And there's a French outpost nearby, I happen to know. I like the sound of that. OK. Pluj k francouzské pevnosti. Tak koukám, že oba kluci už tady jsou připravení na plavu. Captain, what sort of business are the French up to there? Just occupying the territory? It is an economic incursion, more than they intend to undermine local forces. It's always the little fella who gets skin. Takže já do toho střílím, ale potřebujeme zásoby. I understand, but there is no need. I simply want these colonies to be a place of safety, development and purpose. Funny. I thought rich men wanted them to be a place of profit. I am not a rich man, Master Cormac. Money is a means to an end. Not an end in and of itself. Let's catch some wind! Says you. I think it's a fine end to a game of cards. Hope you've made your best with God! OK, takže to se pánové vykecali. Zatím, co jsem tady do toho rozstřílel v lodě. Jo, tam je nějaká karavána. Dobře, vedete lodi dole, takže předtím jsme stříleli Anglány a teďko Frantíky. A jo, jako tenhle revolver na té lodi mě baví. Odeslat flotile. Berem. Takže je tady taky flotila. Jsi velitelem lodí, kámo. Jo! Jacobě kapitánem! To budeme potřebovat na pozdější opravnu. Jsou to zvláštní, ale... Proč ne, plachty? Blbě, že se ti skoro nevidím. Fire!
abandoned nature. It's now a veiled outpost. Fire! We missed. Ale řekl bych, že jsme to trefili. Pěkně to pokropíme. Ale to už to je nějakou chvíli. Už jsme hráli za Assassina. Nemám synchronizovaný. Jo? To je zvláštní, to bych řekl, že tohle jsem synchronizoval. Oběž klíčníka pomocí hrotu, OK. Provazového budiš. Šej, opravdu nevylezeš na tohleto? A zvenku jo, viď? No jasně. Pomocí provozového hrotu oběsit komandýra, OK. Stejně si myslím, že jsme měli udělat starou dobrou druhoválečnou ostřelovací palbu z doby před vyloděním. Jsme to měli rozbít na cimpr campr a pak sem tady vylodit. Tak tady jsem asi nebyl, když nemám tuhle tu truhličandu. Jedna věc je, že templáři často nečekají, že na ně zaútočí asasíny z hora. Ale víte, co se čeká ještě míň? To píče! Do prdele, do prdele. Žeru parle? Ne. Žádný parlej. Na píče. Dobře. Dělej, zdrhej, to bouchne. Kličníka si můžeme nechat na potom. Tak, to bychom teda měli, oběsili jsme ho pomocí provozového hrotu, přesně jak jsme chtěli. Takže tady jsem nebyl očividně, protože to nemám vylutovaný. A pochybuju, že by to doplnili, aby jsem se to mohl vylutit znova. Hej kamaráde. Sebrat ten krumpáč. To je škoda, chtěl jsem někoho zabít krumpáčem. Každopádně. Vyrabuj skladiště. Tabák, plátno, kámen. A i železo a dřevo. Dostat se sem? Jdu do kapitánské kajuty, OK. Ale jako když už jsme tady,
Já bych řekl, že bychom to tady měli vyloučit kompletně. Já bych řekl, že bychom to tady měli vydrancovat kompletně. To zní jako, že by byla dole. Tak. Jo. Trulička je z dole. Co tady můžeme ještě vydrancovat? Fragment animu. Přece zpátky prosperitu a pak truhu tady. OK. Tak to tady dokončíme. Stejně už máme 10, nějakých 10 minut do hoďky. A pak to uvidíme, kolik to ještě stihneme. Je mi líbí, jak tady probíhám a už nikdo si mě nevšíma. Děláš si prdel. A ještě mi pošle jednu takhle zákernou dolů. Já jsem tě chtěl zastřelit tvojí vlastní zbraní a nemůžu ani. Jak byli jsi nahoru, kurvy mě brát. Ne, šej, takhle rozhodně ne. Jo, takhle super. To jsem nechtěl. Chtěl jsem vzít prosperitu tady nahoře. To asi znamená, že... A. Dobře, to bylo možná trošku overkillový. A tam jsou dva fetfaci na stráži. A tady vynechali všechny tenhle boj. Jo, jo. Asi jsou známi jako Lflákač. Ale zaháleč. Tak, šej, prosím tě. Když to zkusíš takhle, tak budeš šikovnej. Zůstaň na tom kmeni, hodnej. A tady si vezmem tu prosperitu, víš? Děláš si prču ze mě? Hej, do prdele, jak se má získat tahle prosperita? Tak se musí prostě nějak skočit. What the fuck? Hro? Ty mě chceš nasrat, viď? Takhle, no. Konečně jsi mě nechala vyskočit. Je super, už vezmeme jenom tady vlastně ty. Vezmeme pínsky z truhličky a je to. Mě nechápu, jak si vždycky dokáže takhle bokem tam dostat. Jo, kolego, ty jsi nahoře. Ale tady jste vlastně mohli vidět ve včerejší epizodě, protože vlastně nesnáším toho Achilla jako mentora. Jako stojím si za svým tvrzením, že prostě většinou je asasínský šéf ten dobrý a ten blázký zlej. Ale zrovna tady by byl Haitam mnohem lepší než ten. Než Achilles, který prostě musíme získat jako první ty chrámy, ať je tam cokoliv, bez ohledu na to, co se děje. A prostě šlo přes mrtvoly, no. Takže proto nemám rád Achilla.
Tak to můžu říct na chvilo, přece jsme to viděli. Wait a minute. 34. Shit. Ona je truhla ještě tamhle, jo? OK. OK. Stigy v klidu, v klidu. Nenervuj se. Zpátky do pevnosti. Tak vypadá to, že ty dva tlouštíci to už přežijou, ale opak je pravdou a my to budeme mít díky tomu zaplnění, takže to bude ta hodinová epizoda takhle společně s vylepšením hádám, že budou moždí řet, to je totiž poslední hlavní věc, která nám chybí. Jsi asasínoš, co? Takže už nejseš. Zajímalo by mě, kdy na nás budou další nástroje. Co jsme to zabili? Šedý hovor. Takže lištička je tohleto. Jo, tohle bude liška. Myslel, že mě dostane tím, že bude na mě vrčet, ale já pojím. Lovecké šaty. Můžu si vyrobit lovecké šaty, to je kurva super. Ale potom já vůbec nejdu. Já nejdu po vzhledu. O ne, já jdu po výbavě. Ještě někde nějaká červená skvrnka běžící malá u země. Kam zmizá tam, ne? Vlka máme, johoho. A lišku taky. Tak, přinejmenším budeme moc prodávat kůže. Se nám na nic nebudou hodit. No krásně tady i loď, kterou si můžeme vrátit zpátky na to, na Morrigan. Děkuji. Tady ohlášení, že to tady máme hotový. To mě trošku štve, šej se občině chce vykoupat. My se vrátíme na rok. Guns before we approach that fort. Go to your cabin to arrange the work. Lepší dělat, vždyť já už mám poměrně solidní. Leda, že by šlo ty moždíře. Boční baterie, dobře. Můžu moždíř? O, můžu moždíř. A chci tu baterii. Úroveň korveta. Moždíř už nemůžeme sílat. Sklad moždířových koulí. Počkej. OK, tak ten se vylepšuje přímo. A prachy nemáme. Já potřebujeme vylepšit Morrigan na maximum. Už tam mají templářský ty. Kříže všude. Aniž by si všiml, už mu to přidělali na templářskou loď. No takže musíme ještě dobít tu pevnost, koukám vlastně. Máme téměř hoďku natočeno. Splendid. That fort and the defenders will tremble before the Morrigan. Moždíře se stříkne, ještě. Your ship is in fine form, Master Cormac. That fort should offer little resistance. I rather hope the frogs offer some, else this will be a dull day. Never wish for battle, Master Gist. There is plenty around here for any of our lifetimes. Besides, if we find the fort's commander, the French will surrender, no? Indeed, that is a sensible strategy.
but we will have to wear down the fort's defenses first. Otherwise, they will just dig in like a wounded bear. Jako krci v originále, jako zranění medvědi. Cikavé, napevno cikavé. Je tady nějaká loď, která chce... Begin by hitting her towers. As the colonel said! Ready to fire, Captain! Fire! Enemies firing! They hit us, sir! Fire! Captain, there's a shock thriller there! Fire! That's got them! Fire! We'll be easy prey for their mortars, sir! Incoming fire! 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 That's their weak spot! Fire! Tak a máme dobyto. Jako to revolver dělo, má dobrou účinnost. Co neseš? Železo, OK. OK. Infiltruj přes přístavní molo. Pobíjí nepřátelskou posádku 0 z 5. Prostě to pokosíme velkou palbou. Jo, vypadá to jako, že jsem bledý jako smrt na týbu, co ne, že bych byl nějak opálený samozřejmě. Ale jak mi svítí velký světlo, nemám rozsvíceno. Tak to vypadá zajímavě. Tak, jsme si trošku rozjeli, až můžeme udělat točko. A jedem. No, oni přestali zpívat. To tady rychle prolítneme si. Dvě hlídky, jo. OK, takže vidím cestu, kdy máme jít dovnitř. Pevnost lakruje. Lakroá. Takže pevnost kříže. Kdyby jí velel náš známej řitíř. Zbírám si ji jindy asi. Jdeš do válečné síně, jo? I have the high ground, Anakin. To prdel, on by to hodil. To až semka. Tak pojďte. Takže ta ekonomika skáče hodně rychle příjmy. Takže kdo pak bude ve válečné síni?
this entrance up. Ow. Rémi, on perd du terrain. Výborně, víc chlapů na cestě. Jeden dole, dva dole, třetí dole. A čtvrtý dole. Dobře, takže když jsou všichni dole, tak jim vybereme kapci. Třeba mají nějakou munici. Abych měl zase dostatek babitkový munice. Vypadá to, že tihle ti běžní asi mít nebudou. Ti budou mít všechno ostatní, jenom ne pistolovou munici. Tak zkusíme Fatfucka. No to nemůžu obrat dokonce ani. Tak, kapitán. Ne. Tady jsou normální kření jenom. Ty nemývají munici. Dobře. Takže jdeme do té válečné hlumky zjistit, kdo se tady schovává. Le chasseur. Say, it has been so long. Were you on a special mission? Yes, from Achilles. How interesting. So am I. Don't make me do this, Le chasseur. Do what? Assassinate me? I thought that was your specialty. We could both just leave. Ah, but then I would tell your brothers that you are alive. You have to kill me, Shay. Who trained you? A one-legged circus monkey? Yeah, that ain't the gem. You are always good at your business, Shay. As were you. Tell me, what are you doing inland? Special weapons. Poisonous gases to use against colonial authorities. I am merely a delivery man. Then may your final delivery be swift. Aha, aniž by mě zranil. No, stává se. Tak ho budu dělat i některý, myslím, na 100%. S tím se počítalo de facto. Jep. No, ty vole, tady je pevnost, které máme odstranit. Pevnost La Croix, Blanc, Eternel, Soleil, Two Bands, Albany. Ty vole, v Albany je sídlo gangu. Tak jo, dámy a pánové. Chasseur was right. I had no other choice. If the assassins find out I'm alive, they'll come after me. OK, ekonomické zóny zajímavé. Takže jo, já vám děkuji za sledování, doufám, že se vám toto video líbilo. Pokud mě bude, když tady zanecháte palec nahoru, komentář, odběr, pomáháte mi v tom růstu a je to navíc zdarma, takže jo, nezapomeňte na to. Poisku videa najdete Facebook, Discord, Twitch, budu rád, když se tam je to mé platform, no ne mé platformy, ale víte co, když si předáte tam jim malým komunitám, jo. A to je všechno, doufám, že se uvidíme u Vodka, Assassina, Horizon Forbidden West, nějaké jiné hry, no a do té doby zase někdy. Aloha.